10 hodin a 11 minut, s vámi je stále dopolední vysílání Českého rozhlasu. Už jste to možná i od nás slyšeli, 30. listopadu loňského roku vstoupil do kin film Tancuj Matildo v hlavních rolích s Karlem Rodenem a Reginou Rázlovou. Naším dnešním hostem je scénáristka tohoto filmu Nataša Slavíková. Dobrý den. Dobrý den. A spolu s ní také Jarka Švarcbachová, zakladatelka nadačního fondu Seniorina. Dobrý den. Dobrý den. Naše dnešní téma Alzheimerova nemoc je vlastně smutné, ale my se na ní dnes pokusíme podívat snad tak trošku s nadhledem, s laskavou podporou a pomocí, což je vlastně hlavní poslání nadačního fondu Seniorina. Je to tak? Je to tak, my jsme vlastně ho založili i spolu s tou odlehčovací službou Centrum Seniorina proto, aby jsme pomohli lidem s Alzheimerovou nemocí a jejich rodinám, protože těch se to taky týká, prožít ještě radostný čas, protože ta nemoc je nevyléčitelná, ale s tím časem se dá ještě lecos udělat. A to je asi to důležité, že i těm pečujícím, tedy tak. Nejen pacientům, i pečujícím. V obecné rovině na ně se možná trochu zapomíná, vidíte? No, řekla bych, že spíš hodně se na ně zapomíná, jo, a z těch rovin jako je víc, je to třeba v zaměstnávání lidí, jsou podpory maminek, který jsou třeba samoživitelky, ale to, že někdo pečuje o svoji maminku nebo o partnera, tak třeba v práci tají, aby o to místo nepřišel, tak tam jsou, bych řekla, ještě velký rezervy. Ta nemoc pořád se neví, čím vzniká, proč je a stále se neumí vyléčit. Jo, přesně jak říkáte, to je trošku jako depresivní, ale zároveň jsou nějaký rizikový faktory, které k tomu můžou přispět, takže se dá mluvit o nějaký prevenci. A sice je nevyléčitelná, ale když se včas odhalí, tak ta medikace, která teď existuje, umí prodloužit tu prvotní fázi neboli oddálit to poškození toho mozku, takže ta delší doba je ještě trochu k žití. Abychom měli představu, víme, kolik lidí u nás trpí? Já myslím, že teď je to tak asi 150 000 lidí, ale bohužel to rapidně stoupá, takže v nejbližších letech se ta suma zvedne. Tahle nemoc právě byla inspirací také k filmu Tancuj Matildo. Jak jsme řekli, naším dnešním hostem je také scénáristka Nataša Slavíková. Pro vás byl inspirací konkrétní životní příběh z vaší rodiny, je to tak? Ano, já jsem ten scénář napsala společně s manželem, s režisérem toho snímku, s Petrem Slavíkem a inspirací bylo onemocnění mojí maminky u nás a my jsme se o ní starali v domácí péči po 7 let. 5 let tatínek a pak já 2 roky ze syny. Jestli můžu být trošku osobnější, co přesně to pro člověka znamená, když se dozví tuhle diagnózu, že se objeví v blízké rodině, kde jste brala síly třeba? Jak se s tím poprat? Já jsem měla hlavně štěstí, protože jednak moji 2 synové, nebo naši 2 synové studovali ještě, to znamená, měli vlastně jako čas, byli flexibilní. A hlavně jsem byla flexibilní já mám svobodný povolání. Tenkrát jsem byla producentkou ještě 13. komnat, takže si ten svůj čas určuju sama. A to vlastně umožnilo to, aby jsme se o maminku postarali v domácí péči. Ale zároveň si uvědomila jsem si, jak je to náročný pro všechny pečující takovou situaci zvládnout. A jak je to důležitý třeba pro lidi, kteří chtějí zůstat doma, protože moje maminka měla přání, aby mohla zemřít doma. A stalo se tak. Bylo to určitě náročné období, ve které fázi jste si řekla, o tom musím natočit film. No, bylo to už v průběhu té péče, protože to onemocnění, asi to není tak jako hezký říct, ale je strašně zajímavý, protože každý ten člověk, který je tím postižený, je zároveň projevy té nemoci doprovází proměny té jeho povahy. A projevuje se tam hodně, ta povaha, je to prostě jiný onemocnění, ale zároveň pro mě bylo to nejdůležitější, co se stalo u nás doma. Ten film není jenom o Alzheimerově nemoci, ale je vlastně o rodinných vztazích.
A vy jste měla to štěstí, že ta rodina zafungovala, širší rodina. Já jsem měla to štěstí, že ta rodina zafungovala. V plném proudu jsou teď projekce filmu Tancuj Matyldo spojené s besedami s odborníky právě na toto téma Alzheimerova nemoc. O tom si budeme povídat zase za chvilku, konkrétně po písničce. Našimi hosty v dopoledním vysílání stále zůstávají Jarka Švarcbachová, zakladatelka nadačního fondu Seniorina, a Nataša Slavíková, scenáristka filmu Tancuj Matyldo. No a během písničky nestává se to často, ale dostala jsem dárek, to se musím pochlubit. Dostala jsem trochu, tady budu šustit, krásné Aloisovy ponožky se to jmenuje. O co se jedná? To jsou speciální ponožky, každá je jiná, mám pocit. Jo, každá je jiná, jsou krásně nadizajnovaný od Ivy Neumannový, která má Socks in Box a dělá to pro nás zadarmo. Jsou to Aloisovy ponožky, které upozorňují na projevy Alzheimerovy nemoci, že člověk s tou nemocí se často už pak nezvládá obléci správně a to, že má každou ponožku jinou, je to nejmenší, takže je to takový jako minimální projev. Z každého prodaného páru jde 120 Kč na sbírkový účet na podporu právě toho Centra Seniorina, odlehčovací služby a na projekty, které děláme pro pečující, a Aloisovi se jmenují po doktoru Alzheimerovi, který byl Alois. Čili lidé vás takto mohou podpořit. Určitě. Když si pořídí tyto krásné ponožky. Možná rovnou řekneme vaše webové stránky. Na e-shopu e-shop.nfseniorina.cz najdou určitě spoustu vzorů a můžou pomoct a udělat někomu radost, nebo sobě. Tak to je jedna možnost. Druhá možnost, jak se s vámi spojit, a to vlastně už dnes, je beseda, protože v plném proudu jsou besedy a také projekce filmu Tancuj Matyldo, vždy tedy spojené s besedami s odborníky na téma právě Alzheimerova nemoc. Pořádáte je společně, jsem pochopila, nadační fond Seniorina a paní scénáristka Slavíková. Kolik už takových besed máte za sebou, jak probíhají? No já myslím, že máme asi 7-8 besed, je to asi 8. beseda, my jsme byli na Vysočině, jsme začínali a teď jsme tady v západočeském kraji, nebo plzeňském, že jo? Plzeňském, ale vysíláme i pro Karlovarský, takže zdravíme i tam. Čili pokaždé je projekce filmu a následuje beseda? Je to tak, máme takovou zkušenost, že to skvěle funguje, že ten film vlastně otevře to téma, a lidi potom se snáze ptají na to, co je trápí. A nakonec, když už v tom filmu to může mít to onemocnění, paní Rázlová, a takové starosti pan Roden, tak je pro ně mnohem snazší se ptát. A máme tam skvělý hosty. Já nevím, o tom možná Jarka, kdyby řekla, my teda vůbec jako máme výborný hosty z místa, kde vlastně ta projekce probíhá. Čili využíváte regionální Je to přesně tak, nejezdíme s žádným, abych to řekla, cirkusem z Prahy. Je to tak, že vlastně ty, kdo pečují v těch místech, tak potřebují ty svoje odborníky, svoje sociální služby, svého psychiatra, svého neurologa, svého praktického lékaře. A takže se snažíme vždycky v tom místě sjednat tyhle hosty. A to sami jsme udělali i tady v Dobřanech, tak jestli chcete, tak vám můžu říct, kdo večer budeme rádi. Tak kromě Nataši, která mluví vlastně vždycky o svých zkušenostech a i třeba nějaký střípky z toho filmu, tam bude paní doktorka Vanda Franková, což je gerontopsychiatr, potom tam bude pan doktor Radovan Kunc, lékař pro domácí hospic svatého Lazara v Plzni, potom tam bude paní magistra Jana Steinerová z paliativního týmu z fakultní nemocnice v Plzni, je to zdravotně sociální pracovnice, pak tam bude právnička Barbora Steinlauf, advokátka, která se specializuje na zdravotní právo, to je hodně důležitá role. A pak tam bude Petra Krákorová, která tak trošku za to může, že to tady teďka v Dobřanech bude, protože pomáhá s tou spoluorganizací tady z místa a ta tam bude jako neformální pečující. Tak speciálně Petru teď pozdravujeme. To slovíčko neformálně pečující, to mě zaujalo. Co si pod tím konkrétně představit? No, protože pečující jsou samozřejmě i ty profesionálové, ty pečovatelky, které pracují v různých zařízeních sociálních služeb. No a těm, když skončí směna, tak jdou domů a můžou jít do kina, nevím kam, postarat se sami o sebe, odpočinout se a jít spát. No ale neformální pečující je zcela neformální a má 24hodinovou službu, pokud se v rodině nějak nestřídá, tak je to vlastně ten rodinný
pečující, není to ten profík. Může to dělat profesionálně ve smyslu, že to dělá dobře, ale není za to placen. Dobře, děkujeme za to vysvětlení. Možná ještě dodám, že tady ta projekce a beseda k filmu začínají dnes v 17 hodin, konkrétně v kino Káčko do Břany, to asi nezaznělo. Ještě se obrátím na paní scénáristku Slavíkovou. Vy prý jste už při tvorbě filmu měla v hlavě takový nápad, že právě na premiéru by měla navázat nějaká, řekněme, osvětová, podpůrná kampaň pro pečující o blízké s demencí. Je to tak? Je to tak, to souviselo s tím, co jsem prožila během té péče, kdy jsem opravdu poznala, že o takovou situaci v rodině, když se stane, že není možný, aby se postaral člověk sám, nebo je to prostě možné jenom v úplně výjimečných případech. A v naší rodině jsme využívali spoustu jak zdravotních, tak sociálních služeb. A ten cíl je na pomoci pečujícím, na pomoci těmhle všem organizacím a jejichž vážnost by prostě měla být na úplně jiný úrovni, než je dosud. A taky pečujících, protože ta současná zkušenost je vlastně ta, že ti pečující, kteří opravdu se postarají o svýho blízkého a pomůžou tak státu vlastně, protože jim ušetří nesmírný peníze, tak potom aspoň v současné době se ten stát na ně, když oni jsou sami v té situaci, nepostará. A oni vlastně takhle zůstanou na holičkách. Tak to byl ten cíl, na pomoc, aby byla ta situace lepší. Povídáme si tedy o té nemoci, povídáme si o besedách, ale co mě hodně zajímá, to je ten film samotný a k tomu se dostaneme zase za chvilku. Ještě chvilku budou našimi milými hosty Jarka Švarcbachová, zakladatelka nadačního fondu Seniorina a také Nataša Slavíková, scénáristka filmu Tancuj Matildo a já doplním, že také producentka filmu, to jsme neřekli na úvod, to je asi důležité. A vy z toho máte radost, to jste mi tak naznačila během písničky, že ten film vypadá, že má úspěch. No v tomhle případě to producentství opravdu je důležité, protože vyrukovat prostě s vážným tématem je dneska problém. Toho se bojí opravdu distributoři, kinaři, ale nám se podařilo, zřejmě to téma opravdu lidi zajímá a my už dneska máme 86 000 diváků, který zhlídli ten film v kinech. Film je i na Netflixu od dubna a původně nám distributor odhadoval, že to bude mezi 20, maximálně 30 tisíci. No, tak teď asi se dívám na to, jak to pěkně frčí váš film. Můžeme k tomu filmu se trochu vrátit. Mě zajímá, kde třeba se přesně natáčelo a ptám se tak trošku záměrně, protože vím, že i u nás v Plzni. No já prozradím, já jsem rodačka z Plzně, takže já jsem tady se narodila, žila do 15 let, takže k Plzni mám vztah. Ano, natáčeli jsme tady jednu z úplně ze stěžejních scén s Reginou Rázlovou a pak jsme ještě natáčeli v Železném újezdu. Tam jsme natáčeli chalupu, snad to můžu prozradit, u pana Kožnera. Bylo to moc pěkný natáčení a myslím, že všechny ty scény z Plzně vyšly náramně. Tak to máme radost. Regina Rázlová, jak se podle vás jí podařilo zžít se, poprat se s tou rolí? No Regina Rázlová je skvělá herečka a má nažito, takže myslím, že to i stojí za tím, že opravdu tu roli zvládla úplně skvěle. Je to, myslím, pro mnohý velký zážitek se dívat na to, jak vlastně se vžívá do toho, jak se proměňuje během té role ve filmu. A já jí teda ještě můžu jenom poděkovat znovu. Ta proměna toho člověka s nemocí, ta je asi svým způsobem velmi smutná, ale ve vašem filmu to vyznívá i v jeden kladný okamžik. Teď mířím do vztahů v rodině, že tam se stane něco zvláštního při té nemoci. Ano, já myslím, že se stane vlastně to, čeho jsme svědkem i u jiných situací, kdy lidi začnou pomáhat. A tady my jsme chtěli přenést, já už jsem to říkala, tu zkušenost z rodiny a to se vlastně stalo, podle toho byl napsaný teda scénář, že takhle to zafunguje i v rodině
exekutora. Čili to má vlastně i nějaký optimistický vzkaz posluchačům a divákům. Ano. Ten závěr je vlastně takový hořkosladký, je optimistický. To vyznění je optimistický. A vy jste údajně natočila i dokument. Já, když se to stalo u nás v rodině, tak vlastně vznikaly oba ty projekty najednou a já jsem obešla desítky rodin, takže ten film je nejenom ze zkušeností z naší rodiny, ale i od mnoha lidí, kteří mě nechali nahlídnout do svých osudů. A to se vlastně odrazilo v dokumentu, který je doteďka na stránkách možný teda na online vysílání České televize, jmenuje se to Život s Alzheimerem, kde jsou zachyceni pečující. Myslím, že to je podařený, že na ČSFD snad máme asi 83%. Tak možná jsme teď i řadu posluchačů, diváků nalákali, řekli si ten film i ten dokument musím vidět. A hrozně rád bych se setkal i s paní producentkou a scénáristkou. Tak možná ještě jednou zopakujeme, že ta možnost je už dnes. Kdy a kde? Pojďme to říct ještě jednou. Takže v Dobřanech od 5 hodin v kině Káčko se promítá ten film, trvá necelý 2 hodiny, pak bude krátká přestávečka, jenom taková pauzička na občerstvení a pak hned začne asi hodinová beseda s těmi hosty, který jsem vyjmenovala, a s Natašou. Já to budu moderovat a na všechny se moc těšíme. Kdyby to někdo nestihl, tak pak může ještě kontaktovat vás jako nadační fond, obrátit se na vás. Určitě může se obrátit teda přímo na nás a nebo se kouknout taky pro nějaké informace a inspiraci na náš YouTube kanál Seniorína pro pečující, kde jsou záznamy z různých poradenských projektů, jako je Alzheimer Café, který děláme, nebo z nějakých jiných aktivit, kde se dozvědí na různý témata informace, které jim chybí. Tak na YouTube kanál jsem se zatím nedívala, ale dívám se na vaše webové stránky, kde píšete takové motto a to se mně moc líbí. Pomáháme lidem s Alzheimerovou chorobou prožít ještě radostný život. To jste vlastně říkala na začátku. Tak za to vám moc děkujeme za vaši práci a také děkujeme, že jste si udělali čas pro dnešní vysílání. Přejeme, ať se dnešní beseda vydaří a budeme se těšit třeba zase někdy příště tady na setkání s vámi. Našimi dnešními hosty byly Jarka Švarcbachová, zakladatelka nadačního fondu Seniorína, a také Nataša Slavíková, scénáristka a producentka filmu Tancuj, Matildo. Mějte se hezky, naslyšenou. Děkujeme, hezký den. Naschledanou. Český rozhlas Plzeň. Rádio vašeho kraje.